Takže já vám to takhle budu říkat, protože nebyl čas na zkouškách, abych vlastně vůbec tam mluvila. Takže teď tady jedu úlohu Z1, drezuru. Zajela jsem ji čistě, krásně, dostala jsem pochvalu, akorát jsem u toho moc nedýchala, tak jsem byla potom úplně červená, což uvidíte na konci nějaké fotky, tak zatím se koukejte a já se pak ozvu. Po drezuře jsme šli na předvádění, kde jsem představila sebe, koně a předvedla jsem jim koně. Nic nechtěli vědět, čekala jsem, že se mě budou ptát na plemeno a tak, neptali se mě, tak se koukejte. Pak jsem šla na parkour. Parkour byl trošku nepovedený, protože ona byla unavená, nepřeskakovala mi hezky, byl takový celý zvláštní, byla pomalá, nechtěla mi vůbec chodit, protože byla unavená po trénování. Tak se koukejte dál. Parkour máte přejít do klusu a přejít překážky v klusu. Což tady vidíte, že jsem naklusala, přešla si překážky a je to z obou směrů. Dodat, že vlastně poslední překážku mi skočila z dálky, mojí chyby, že... Tady jsem šla na drezuru, tady jsem drezuru jela, tady jsem byla po drezuře totálně červená, tady jsme dostali zkoušky, no a mám splněno.